Vítek, není prý v kalhotách skřítek, mám ho ráda, patrasová dáda, stráda, komu asi dá. Vítka, marmeláda kolem pusy, proč repujem tyhle hnusy, dády pusy, se Vítkovi hnusí, všichni tady tuší, co Vítkovi sluší, jsou to jeho uši, analýza nabídka, poptávky, jaký pak caviky, jaká pak obava, co na to Obama, doma sedí Vítek a poslouchá Vítek, bez výčitek je skytek, ale zatím není pod nima, s nadějema malýma prošel hodně zbytky výčitek a výčitky zbytek. Vítkem střed hrozí vřet. Loni v dubnu hledal šupnu a když jí našel, řekl jí, teď ti něco vnuknu. Dobře mě poslouchej, buď mi dej nebo nedej, já na tebe nebudu zlej, hej. Vít je svít, nechte ho být, chce mít klid, nebo začne klít. Může vás zbít a je čas jít. Jeho domov je street a šuká Meryl Streep, ale s tvojí mámou mu to jde líp. Vítku macháčku, nedal bys ani kačku za slíkačku, i kdyby to znamenalo vidět nahou kačku. Jsi ekonom, stojí ti jak metronom, tvý srdce buší jako hrom, stojí ti jak strom. Uznáváš jenom kapitalismu zákon, neviditelná ruka trhu ve tvých kalotách a vidíš jenom mlhu. Malý ryby v Jerichu dělal si jen neplechu a když se vrátil domů, našel si Meryl Streep. Plechu, už zase a tak zhul se tak pracuje. Massive Attack, říkají, že jsi Chlapák, I am X, chtějí s tebou mít sex. David Bowie, ten ti ho už kouří. Midi lidi nejsou sice židi, ale za jeden šábec by to s tebou dělali jak pes. A Chanuka přiměje udělat z tvýho péra nanuka. A to je záruka, že bys udělal trapáka i před Skywalkera Luka. Spud z filmu Trainspotting chce s tebou jít na bowling. Robert Smith, říká taku Smith. Keynes, přes tebe se nepřenes. Hájek, řekl, kdo musí mě odvést. Birk, rozmělníš na štěrk. Kerouac, Jack, tvýho péra selek. Až potom Ginsberg napsal sdělení. A Edward, jo, Zatmění. Jo, máme tě rádi, Vítku. Zůstaň v klídku. Všechno nejlepší. Všechno nejlepší.